Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy. No a pojďme teďka se podívat na norskou ligu, kde velmi překvapivě Magnus Carlsen len 2855 remizoval mezinárodním mistrem z Ostmoe, doufám, že to nějak tak rozumně vyslovuju, který měl ELO 2469. To překvapení je vlastně jakoby dvojím způsobem. Samozřejmě samo o sobě Magnus Carlsen, mistr světa, nejlepší hráč planety, měl téměř o 400 větší elo než jeho soupeř, ale navíc, co za chvilku vidíme v té partii, měl pozici a vyhranou pozici přesně takovou, kterou on hraje nejlíp. Takže vidíte, že i mistr Tesař se může utnout a dokonce se může utnout v ten moment nebo v tu chvíli, kterou jakoby nejlépe umí, nebo v ten moment, kdy je opravdu tím největším mistrem. No pojďme se podívat. Tak Magnus měl teda bílé figury, ještě jednou teda zopakuju, Magnus Carlsen 2855, no a černé figury mezinárodní mistr Ostmoe z Ellen 2469. Hráli Karokan, Magnus hrál tady k tu lineu s tím D3 do koncovky. Ono upřímně ten přechod do koncovky není moc dobrý, tady jsem si všiml, že se třeba hraje G6 nebo já nevím co, ale to DB4 není úplně ono, ta koncovka není samozřejmě nějaká jako hrozná pro černého, ale je horší a bílýma se to hraje opravdu lépe. Tak, tady přišlo kůň D7, já tady jsem skopíroval nějakou partii po kůň F6, kůň BD2 a tak dále, nějakou relativně nedávnou partii, kterou hrál Gadir Guseinov a vyhrál to pěkně, tak se na to pak můžete třeba na se podívat, jo, no zase tady není smysl tady analyzovat toto, ale jenom to ukazuje, vidíte sami, tady můžeme skončit. Nebezpečí té černé pozice, že se udělalo pár přirozených tahů a ta černá pozice už moc dobrá není. Tak, takže on šel kůň D7. Tady je samozřejmě otázka, jako jak to, že ten černý je v nevýhodě. No, ten pěšec na C6 nestojí dobře, oslabuje tu pozici. Na bílý tu má velmi dobrý a přirozený vývin díky tomu. Tak, vidíte, že toho jezdce dává na pole C4 naprosto logicky, protože tady už může někdy otravovat toho černého. Tak on zahrál F6 na s vykřičníkem kuň F na D2. To je silný tah. Proč? Dívejte se, ten jezdec na F3 je úplně teďka mimo hru. Ten tam potrhala smysl. No a kuň F2 je silné, protože toho jezdce může někdy převádět na B3. Má tam i plán potom v postupu toho A pěšce. Tak proto on zahrál jezdec C5, asi na kuň B3 to chtěl vzít. Možná, že ne hned. Ale kuň C5 je taky jako logický tah, protože potřebuje vyvinout toho střelce na C8. Tak na bílý tady zahrál správně A4, to je ten plán na tom dámském křídle, kde samozřejmě ten bílý hraje. A zahrál teďka vykřičníkem B4, vyhání toho jezdce. C3, pozor, pokud D7, tady vysí pěšec na B4, takže on hraje C3, kryje si ho. Kuň H6, král C2, kuň F7, kuň B3. Má perfektně umístěné ty jezdce. Tak černý zahrál jezdce D6, celkem logicky se snaží měnit z toho jezdce na C4, který je tam velmi silný. No ale přišlo kuň bere, střelec bere a kuň A5 s vykřičníkem. Jezdec na E5 je velmi nepříjemný, visí na B7 pěšec. Samozřejmě, kdyby šel kupředu, tak visí na C6 a zároveň bílý chce zahrát střelec C4. Proč tady bílý hraje střelec C4? Se podívejte, že ten střelec na E6 to je silná figura toho černého, která tam vlastně kryje ty bílá pole, tak on chce vyměnit. Chce vyměnit toho střelce. Takže rošáda. Střelec C4, střelec bere, jezdec bere. Vysí ten střelec, takže ustoupil na Magnus, zahrál jednoduše střelec E3. Tady možná o kapičku bylo přesnější A5, ale to je jedno. No a můžeme se podívat na výsledek toho zahájení nebo přechodu. Zahájení se normálně říká střední hra, tady teda přechodu zahájení koncovka. Je jako jednoznačný výsledek, že bílý má velkou výhodu. A ta spočívá v tom, že má lepší figury, relativně výrazně, a má možnost potom hrát na tom dámském křídle, to znamená, má tady aktivní hru. Tak, černý zahrál teda B6, vidíte, že si bere pod kontrolu pole C5, A5, ale zase staví ty pěšce na černá pole pod palbou toho střelce na E3. Přišlo teda věžde jedna král C7, má tady Magnus zahrál A5. To je na první pohled velmi silný tah, ale není to tak úplně ono, lépe bylo asi tu pozici ještě zesílit, zahrát jezdec D2. Tím, že může různě manévrovat, jo? Může třeba potom jezdec B3 a tak dále.
No a jenom takové nebezpečí té pozice toho černého je, že on nemůže manévrovat. To kůň E8 samozřejmě vypadá velmi logicky toho, jak chce dát na E6, kde rozhodně stojí lépe než na D7, ale to nejde, protože přijde A5. Teďka samozřejmě hrozíme sebrat na B6 a potom věží vtrhnout na A7. A když jde král B7, tak to dobereme, no a úplně jednoduše věž A2. No a není rozumné obrany proti věž F na A1 a věž A7. Samozřejmě jako je tam obrana taková, ale to je nerozumná obrana, jako to říkám tak schválně, protože pak visí P6 na B6 a samozřejmě to je úplně špatně pro toho černého. Tak ale A5 budí světlo, přišlo B5, no a teďka Magnus zahrál jezdec B6. To vypadá na první pohled jako wow, co to je. Ale přece jenom lépe bylo kuň B2 a po A6 kuň D3. No a díky slabému poli na tom B6 má černý dost nepříjemnou koncovku, protože když se pohne jezdcem, je tam vždycky střelec B6 a bílý může časem hrát na dámském křídle, tahem C4, časem na královském křídle, může zdvojit věže na D-sloupci a tak dále. Toto je těžká koncovka pro toho černého. No a tady pokud B6 se překvapivě ukazuje, že černý měl zahrát A bere B6 s vykřičníkem. Samozřejmě někdo řekne, jak překvapivě má sebrat koně, ale uvidíte sami, že ty varianty nejsou jednoduché. V partii se stalo kuň B8 s otazníkem. Mimochodem teďka je taková kuriozní fáze té partie, kde obě strany budou dělat chyby. Tak, což u černého se dá předpokládat, ale u bílého v takové pozici ne, že? Proč to měl vzít na B6? Protože po A bere B6, jezdec bere věž A7 šach, král B8. Toto určitě počítali oba ti hráči. Se zdá, že to není prostě dobrá pozice, jenomže když bílý sebere stůl, tak dá šach a zahraje věž D7. To je velmi důležitá obrana. No a když dá šach ten bílý, tak on jde králem na B7. Tady se prostě černý drží. A kdyby teda zahrál střelec bere B6, což vypadá jako na první pohled velmi nepříjemně, protože co má dělat teďka, jo, ta věžka tady napadá toho střelce a tak dále, jenomže tu je krásný tah, který možná z dálky oba borci neviděli, a to je střelec D8. Samozřejmě s tím, že nejde vůbec střelec bere D8, on to bere v šachem, pozor, bílý král je v šachu, no a pak samozřejmě dobere tu věž, jo. Ale když ustoupí ten bílý na střelec C5, což je lepší, tak přijde střelec C7, no a zde vidíte, že černý stojí jako hůře, ale ne zase jako o hodně a tady se drží. Tak přišlo kuň B8, no a Magnus zahrál věž bere D8, ale tady rozhodně bylo lépe zahrát A6 hned. On to zahrál až potom a jenom se podíváme, proč teď hned, zase je to kuto konkrétní varianty. Vidíte sami, taková koncovka a tolik velkého a přesného počítání. Jo, to je typické pro koncovky. Tak, věž bere D1. Kdyby zahrál A bere B6, se bere, zahraje A7, musí kuň A6. Beru, protože kdyby tím koněm šel na D7, tak si prostě postavím dámu a mám kvalitu víza. To by ten bílý lehce vyhrál, nebo myslím si, že lehce. No a tady se podívejte, to je všechno vynucené, že přijde věž bere C6, střelec bere A7 a myslím si, že bílý by to měl vyhrát, jo, plán má zahrát král B3, C4, ale hlavně tady je blbý pro toho černého, že má ty pěšce na černém. Já vím, že někdo řekne, tak můžu G6, F5, ale ten pěšec, jednak já tomu můžu bránit, jo, tahem G4, ale ten pěšec na E5 prostě vždycky bude na černém a ta koncovka si myslím, že je prohraná. No a kdyby tady po A6 zahrál věž bere D1, tak přijde kuň A8 mezišach. Toto je velmi, velmi důležitý mezišach. Proč? No protože tady po král bere D1, pozor, kryju si toho pěšce, jo, se ukazuje, že prostě já mu odeberu střelcem toho pěšce na A7. No a někdo řekne, já nemůžu si ho pokryt. Ano, ale teď už přichází kuň B6 šach a A7. No a černý musí dát tu kvalitu a prohraje. Tak vidíte sami, no, takové neúplně jednoduché varianty. Magnus teda to sebral tady na D8 a teďka soupeř to sebral střelcem, což taky je chyba, nebo není to dobrý tah. Ale tady je totiž upřímně velmi těžký tah, teď po A6. A to je král D6, a toto je jako nelidský tah. Jo, počítač vám to samozřejmě ukáže hned. Proč král D6? Tady je právě ta nepříjemná hrozba toho kuň A8 šach a potom střelec bere A7 a tak dále. Proto on utíká tím králem. A tady teda bílý po král B3 má výhodu v této pozici.
Ale kdyby šel hned to kuň A8, tak nemá vůbec nic, protože tu je kuň bere A6, když bere A8, no a samozřejmě toto už je remíza. Tak, takže přišlo se CD8, no a tady asi ten černý z dálky přehlédl, asi jo, to samozřejmě nevím, tak kuň C4 s vykřičníkem. Samozřejmě ne, když bere A6, to by byla hrubka, protože přijde král B7, musí uhnout tou věží, no a najednou se podívejte, že černý má pěšce víc a má výborné šance na výhru. Ale tady samozřejmě přišlo kuň C4 s vykřičníkem. No a pokud jste se dívali na tu partii online, jinak na král B7 je kuň D6 šach, kuň F7, věž bere A6 a věž bere A7. Jo, že on tady potom kuň C4 prostě musí vzít toho jezdce, nemůže ještě jednou, jo, nemůže to pokrýt, protože přijde šach. Dám mezitah, doberu a když on dobere, tak pak vysí ta věžka. A tady prostě po BC4 se zdálo prostě konec. Prostě toto je katastrofální, nebo no, takhle ono nestojí tady na prohru ten černý asi jako úplně, ale v rukách mistra světa tady toto se zdá, prostě, že to musí prostě vyhrát na to s hráčem, který je o 4 levely slabší. No, ale přišlo F4 s otazníkem. Magnus asi tady ztratil koncentraci, těžko říci. Měl tady zahrát CB6, král B2, samozřejmě on se musí odvázat. No a král A3, no a teď musí věž B8, protože teďka hrozí bílý B5. A pod CB5 král bere B5 by dobral toho pěšce na C4, musí věž B8. A jenom vám řeknu, tady by se to dalo ještě analyzovat dál, ale toto je těžká pozice pro černého. Černý se může lehko ocitnout v cucvangu, kdy prostě mu dojdou tahy. Je to prostě krajně nepříjemná pozice. Proč ne F4, co se stalo v partii? No, on asi přehlídl asi. Jako F4 má samozřejmě logiku, že když to sebere, on to sebere, on asi přehlídl král C8. Ale pozor, to samozřejmě nepřehlídl. Teďka po F bere E5 přehlídl král B8 dva vykřičníky, to se nestalo v partii, pozor. Ještě jedna věc, toto možná chtěl hrát, ale teď to není dobré pro střelec B8. Jenom ještě trošku zkusím zpomalit. Po F4, takhle šla ta partie, zahrál černý výborný tah král C8. Magnus zahrál F bere E5. Kdyby šel střelec B6, tak tady překvapivě po CB8, když bere G7, E bere F4, je černý prostě v pohodě. Jako má hroznou strukturu, ale ty figury mu pak nebudou stát špatně, zahraje H5, střelec E5 a tak dále a tady je celkem v pohodě. Takže on zahrál F bere E5, no a teďka černý tu měl krásnou obranu, kterou ale nezahrál, ale těžkou, jo, tady mohl zahrát král, nebo měl král B8, ale to je tak zase, který je těžký, který je velmi těžký. Protože po E bere F6, G bere F6, si samozřejmě někdo řekne, však se to je za blbost, nemá, má bílý pěšce víc, no, ale teďka visí na H2, to znamená, kdyby tou věžkou co a prchal sem, tak přijde střelec bere H2. Tak dobře, on zahraje G3, no, přijde věž E8. Ten pěšec na E4 padá, no a černý má výborné remízové šance. No, to se nestalo, mimochodem tady bylo ještě i lépe zahrát střelec bere E5. Černý zahrál F bere E5, no a teďka je opravdu neuvěřitelný moment, aspoň z mého pohledu této partie, že teďka bílý stojí úplně na výhru a hlavně jednoduše, nesmírně jednoduše. A to je střelec B6. Teďka ten tak střelec B6 vychází. Jak teďka to CB6 není tak jasné, protože tam potom visí ten pěšec a blablabla a tak dále, tak to střelec B6, jak jsme měli tady tu variantu, jo, že tady visí pěšec na F4. Ale podívejte se tu, v této pozici, když já zahraju CB6, tak tam nic nevisí. To je pro mě velmi překvapivé, že se to nestalo, protože toto je gong, je to prostě konec. Kdyby sebral toho střelce, dám šach a doberu mu věž, to je samozřejmě hned konec. Může ustoupit, kdyby ustoupil na D8, tak to doberu. Samozřejmě, když to vezme králem, tak mu doberu věž. A když to dobere věží, tak doberu sem a to je úplně katastrofální věžovka. Má strašně slabé ty pěšce, ještě má jednoho méně. A kdyby ustoupil sem tím střelcem, no, tak mu zase doberu na G7 a černý prohraje. Takže tady vidíte, že toto je asi nejvíc klíčový moment hlediska toho, proč ta partie skončila remízou. Že ten černý, ten tlak jakoby neustál a tady mělo přijít to CB6, no ale Magnus Carlsen tady zahrál věž A8, no a najednou prostě po král B7 tady nic není.
Možná, jestli třeba chtěl hrát 2-5 z dálky, jo, a prostě, že to nejde, tady je střelec A7 a přijde o materiál. Takže on šel B5, to ještě jako jediný tah, jak se o něco snažit, ale tady už ta výhoda toho bílého je malá. On teda šel G3 teďka, kdyby šel věž D1, což vypadá velmi logicky, že tou věžkou vtrhne do tábora toho černého, jasně může G3 teďka, ale černý zahraje střelec D6 a už tu pozici celkem v pohodě drží, navíc tu má takový jako naprosto jednoduchý plán zahrát C5 a král bere B6. Marží dá věž D7, šach jde krátce 8, věž D2 zpátky. No, protože kdyby šel věž F7, on to tady k sebere a ta se dá to střelec D6 a je úplně v pohodě. Možná, že z dálky si Magnus myslel, že ta souhra věže se střelcem a s tím pěšcem na B6 bude nějaká smrtelná. Není pro toho černého. Kdyby šel věž D2, opět střelec D6. Takže on šel G3, černý zahrál H5, tady se brání. Dobře, přišlo král D2, tak se zopakovali tahy. Samozřejmě bílý nechtěl remízu. No a teďka přišla jakoby poslední chybka, ale to už je taková malinká chybka, protože ta pozice je objektivně už remízová. Ale tady ještě měl teda sebrat ten bílý na H4, to je ještě asi nejsilnější. Protože kdyby šel hned věž H6, potom pěšci, tak po sofr2 G5, to je ještě jako zdravá idea, protože po hábere G5 chce dobrat na H2 a pak to věží na G2. Ale tady je král D2 a král E2 a to je taková koncovka, kde ještě ten černý může mít problémy. Ale tady je nejsilnější prostě potom gebre H4 zahrát G6 vykřičníkem a pověž G1 CD6. A černý tady tu pozici drží. No, on teda šel hned věž D1, no mu to vzal na G3 a zahrál věž G6. No a toto je prostě remíza. Tady, byť Magnus se teďka samozřejmě snažil, hrál to ještě další 40 tahů tady v tu pozici, ale je to remíza, navíc naprosto taková jako jednoduchá pro toho černého, zahrál C5, logicky si jde pro toho pěšce, tady by zahrál G5, normálně půjde věž E6, takže on šel věž E8, teďka G5, chce prostě dobrat toho pěšce, ale černý je proti, zahrál král D7 naprosto správně a teďka věž F3. A král E6. Vidíte, že utíká si pokryt toho pěšce na G6. Přišlo věž A6, šach a stečel král F8. Ono i toto je upřímně remíza, ale proč, jo? Proč ten černý má dávat toho pěšce na G6? Král F8 je rozhodně lepší, no a tady za chvilku nám vznikla věžovka. No a černý úplně v pohodě, já už to půjdu rychlým tempem. Tady těch cest, jak to remizovat, je miliarda. Jo, tady mi to teďka přeskočilo. Tady, kdyby šel B6, tak on jde věž F7 a králem jde prostě pro toho pěšce a remíza. On teda šel věž D8, tady král E7, černý dočasně obětoval pěšce, ale samozřejmě to je pro něho sranda. To byl takový trošku zvláštní tah, to věž F1, abych se teda v životě nehrál, abych okamžitě sebral toho pěšce. Takové jako trošku jako riskantní, ale tak je to taky remíza. Je to taky remíza. Jo, tam Magnus se fakt snažil, dívejte se, ještě králem rychle utíká k tomu, jo, ale ten černý naprosto správně, prostě takhle to nahrál. Takže 84. tahem to skončilo takhle, vidíte, na šachovnici jsou jenom králové. Takže překvapivá remíza, obláště jako viděli jste sami, Magnus Carlsen, obrovský, ale neskutečný favorit bílé figury, navíc ještě po zájení, přesně ta pozice, kde on drtí úplně i ty nejlepší hráče na světě. No, proč to skončilo remízou, asi nebylo úplně koncentraci, protože viděli jste tam, že rozhodně mohl vyhrát Magnus Carlsen a hlavně tady je to velmi překvapivé ten moment, já to ještě tady znovu ukážu, potom FBR E5, že se nestalo střelec B6, protože ta výhra je opravdu velmi snadná, ale vidíte, že i mistr světa má své dny, má svoji koncentraci a je docela možné, že tento moment prostě Magnus byl, nebo nebyl, takhle to řeknu, v té správné šachové koncentraci, kterou on samozřejmě má normálně vynikající, protože a určitě nebyl v časové tísni, protože toto nevidět může se stát, může se stát. V každém případě cesta k tomu ELO 2900 bude pro Magnuse Carlsena velmi, velmi obtížná. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.